většinou vidíte tam veterány. A zelený hnedka je tam nález se předával telefon. No, opravdu dojemné okamžiky a my se pokusíme každého nálezce odměnit alespoň dobrým slovem. Takže když něco najdete, to odevzdejte, jinak stejně vám to štěstí nepřinese. Dobré slovo. Jsme tady teďka uvidili superlativy, připomínám, že to bylo oba nějaký hlavní sportovní ředitel, aby než nadšení, ale byli spokojení s tím, jak se vy diváci chováte, jak se chovají posádky, takže taky velká pochvala. Ale já tu mám jeden velký dům, na který jsem zapomněl, na to, že nás slyšíte, že nás Maraka Sound, to je firma, která se vás stará z hlediska zvuku, abyste nás dobře slyšeli. Takže Maraka Sound, oni tady mají kolem sebe. Soutěž
rokem. Takže děkujeme 4T, děkujeme Marka Sound, děkujeme všem pořadatelům a komu bych nechtěl poděkovat, to je tam nestále a neustále létající helikoptéra, která nás tady sice z hlediska diváckého zážitku vám přinese ten požitek, že se mrknete na matičku kulatou zemi i z jiné perspektivy, ale nás to tady celku irituje, protože kolikrát čekám, že ta helikoptéra spadne na zážitku mistrovství Evropy maďarský, je to byla taková obrovská výzkumná věc, jako třeba Zelenský voz. Kdo z vás jezdí ze Skopna, ze Skopna na Lidí, jste několikrát byli do Břenských vozů, jednak je tam nejstarší železniční velkou v republice, a jednak je to také nejprostorní Skopna, tak si představte, kdy na té severní straně letěla helikoptéra do té Skopny a pak pod vámi, když jste stali na té hraně, do Skopny letěla ta helikoptéra, tak to stejné se stalo na mistrovství Evropy v Maďarsku, kde v Budapešti je to velice zajímavý. Která patří do 23. ročníku mistrovství České republiky a jenom říkám, že ona tam historie je hrozně některé věci si pamatovat. Nechceme si pamatovat to špatně, chceme si pamatovat to dobré. První triál tady v Bohemici sjel v roce, přátelé, 1998. Tady ještě ale nebyla tam Roble, že by byla, ale které to byl úplně, a pamatuju si takové náběry, tady Sato, tady máme hodinu, pan Končevský se Stýněrskou, do Velké Británii, vlastně pokoří kamionů se to rozdělí.
Je super blbý nájem. Teď se vrací a pojede tady po první nahoru. To by museli nacouvačku, ale...
jedzie za tą paskę, gdzie ma ten start. Ten mega po prostu.